Ahoj, já jsem Kristýna Zousová, dneska budu natáčet se mnou jeden můj kamarád Tomáš, já vám jenom ukážu. A budeme natáčet horor. Půjdeme do domovu a tam úplně bude celý zničený. Takže budeme natáčet. A nevím, jestli se ještě vrátíme, takže jdeme natáčet. Takže tady, takhle, jestli nás vidíte. Takže jdeme do toho strašidelného domu. A jsme v tom strašidelném domu. Jestli na nás vidíte, dej mi to, tu lampičku. Vidíte na nás? Jo, slyšela. Co to je? Ještě, že jsme, vole, ještě zavření, ty vole. Musíme. No, zasni tu lampičku, ale tam mi něco jde. Rychle. A jo! A co to je? Zasni to, nebo bude za náma. Tak rozsvíť to světlo, jestli tady nějaký je. Prosím. No tak. Vidíte to? Rychle to zasni, ale už jde. Už jsme tady. Už zase jsme tady. A musí rozsvítit. To nevadí. Tyhle, slyšeli jste to? Fuj, ještě, že jsme utekli. Budete to slyšet, už se to blíží za náma. Vidíte to? Vidíte to? To jsme natáčeli. Ale počkej, já něco udělám, jo. A natáčení. Tam bylo vidět. Vidíte to? Víš? Vidíte to? Jsme spolu vás připravili. Já tady to vidím. Já musím mluvit potichu. Já jsem na máči nohu. Půjď do tyčky. No, tak jsme si tohle to video. A teda, v strašidelném domě. To je teda hezký, parádní. Pak tady věsí ručníky. Vidíte to? Vidíte to? Tak natáčí to. Slyšíte to? To je. Ale Kikino, tam fakt něco je. Ne, to není to světlo, tady se tam vidíš to. Na tom kraji tam. Rozsvíť to. No ale, a to přímo od tebe pohybuje se to. Ne, na to se musíme kouknout, hej. Takže v tom strašidelném domě to bylo fakt hnus. A ještě jsme tam něco viděli. A to bylo úplně dobrý. Takže náš strašidelný dom, nám by byla úplně lampička. A my jsme se úplně báli, že to už nepůjde, chápete to? Zavři to. My jsme se úplně zbáli, s tady tou lampičkou se dá všechno dělat, ale akorát je nám blbla. Takže ahoj a přeju Nikdy vás. to neskoušejte doma. A už vám říkám, že to nikdy neskoušejte.
Ahoj.